To nastu, to je prostě a už se řekli, že nebo byl v prdeli. To je Thank you.
I
Opravdu teďko poslední skladbu. Poslední melku. Je to o mě skladba, je to o tom, že se ze mě stal polovičí Robocop. Už má být jen jiný obrlatý člen, takže skladba, kterou teďko budeme hrát. Tak jsme si pozvali hvězdnou kamarádku, kytaristku Lenku Filipovou. Bohužel je po plastice, takže už ji nepoznáváte. Upálena se ochrůj, která volka nedávno. Náš autokamarád Olda Kaiser. Zpívat bude většině nalitej a většině nechcenej hrozně moc alkoholik. Vítěl vám hrát se svojí citronovou šálou. A skladba se jmenuje. Jak jsme říkali, to u mě skladba, že se jmenuje Moje tělo.